Hele, víš co, dej mi to, dej. No, že by tě. Tak co furt se mnou děláte, hej? No tady počkej, tady to mám. Jo, to je ono. Takže hlava, hrudník, páteř, srdce, všechno možný. Takže ty svině jedna, ty mi nedáš pokoj. Ty budeš furt tady dělat pičoviny, já ti říkám. Jak tě napálím, tak se ti celá páteř prolomí. Že byste chcípli do rána. No ty co dělá? Tak co tam dělají 3 hodiny, hej? Joj, mamo. Teď netopí, konec. Та сувидела пековиксик, jenom ani díti bude šechovatovati bototku, dít nenecháme spát, ne, nenechaj. Ani režim mě nenechaj jíst. A mě nenechaj člověka najíst. Joj! Hoj, monotary maj. No maj konec. Konec mě. Joj, mamu. Joj, tebla míru. A co oni ta furt dělají? To, co nám je líto. Joj, mamu, ní. Tak to tam dělají. Joj, mamo, to co jsem mi do Dixla pizza, moje vem domů budeme maso, ty? No dík, nekoupil jsi tam. Přestaň čaje. Pojďte tam nakoupit, až půjde s mámou do střídra, však máma brala složenky. Já čajel, že bys si chcípal na tu hlavu. Však ticho buď čaje s tou hlavou velkou, jak ty. No. Hej, už začněte něco dělat. A co máme dělat jako? Jak nemá tabak, hotová je. 3 hodiny. Tak aspoň bajtle mi dejte. Já už jsem z nich hotovej, co děláš? Ej, za to můžeš ty za co ty dluhy nám dělat? Teď se tu hádejte, oka mi bretí nemá tabak a všechno tady odceru zase já. Chcípal by si do rána, dík ta huba, dík ta huba celá, mamo, jo? Uvalte mi! Už radši nemluví, došlý slova.